Přeji vám hezký den, jmenuji se Ivan a jsem kouč. A dnes bych s vámi rád sdílel svoji vášeň a přesvědčení o tom, proč je koučování tak důležité a jak může změnit váš život. Koučování není jenom slovo, je to celý proces, který má moc právě změnit váš život. Zažil jsem to na vlastní kůži a zažívám to skoro každý den. Koučování je o tom, že vám poskytuje průvodce na cestě k celým vašim snům. Je to o vytváření důvěryhodného a nehodnotícího prostředí, ve kterém se můžete otevřeně vyjádřit a objevit svůj potenciál a své sny. Mám klienty, kteří ke mně přišli z různých důvodů, ať to byla změna práce, nebo problémy ve vztazích, nebo zkrátka nevěděli, kam v životě kráčet. A společně jsme dosáhli úžasných výsledků a v celkem relativním rychlém čase. Výhodou koučování jsou nepřeberné. Pomáhají nám vlastně získat jasnost, zlepšit rozhodování a dosáhnout svých cílů efektivněji, než kdybychom svého kouče neměli. A co je důležitější, koučování vám umožní objevit své vlastní sny a schopnosti. A to je přece úžasné. Můj přístup ke koučování je založen na důvěře a empatii. Snažím se vytvořit bezpečný prostor, ve kterém se cítíte podporování a respektování. Společně pracujeme na plánu, který bude pro vás nejlepší. Pokud se ptáte, proč byste si měli zvážit koučovat právě u mě, odpověď je jednoduchá, protože si sloužíte dosáhnout to nejlepší ve svém životě. Koučování je nástroj, který vám pomůže na této cestě. Takže pokud máte cíle, sny nebo výzvy, kterými si potřebujete vypořádat a nechcete na to být sami, nebojte se mi napsat nebo ozvat se mi, klidně zatelefonujte. A rád vám pomůžu k vaší cestě za vaším úspěchem. Děkuji vám za ten čas, který jste věnovali tomuto videu a vyslechli jste si můj příběh o mém pohledu na koučování. Pamatujte, že vaše cíle jsou dosažitelné a já jsem tu, aby vám pomohl. Děkuji.